No skoro bubláme, to skvělé, opravdu je to skvělé. Je to tak. Frafikofoni. Ano. Frafikofoni, ale funguje to, ale pozor, to není všechno. Když vás nesvědí na prsou, svědí vás partie, samozřejmě trošku níž, jak se říká, pod pupíkem a mezi koleny. Ano, ano, to mě po večerech velice mezi koleny svědí. Na to je nejlepší. Tohle! A to je skvělé. Ukážu vám proč. Protože dáte se to za hlavu. A drbete se úplně pohodlně. A nikdy se to neštrápete. Ano, dá se samozřejmě stále kombinovat s konívkou. Celá sada se potom dá posléze kombinovat dohromady, ale to si ukážeme za chvíli. Protože svědění po večerech mezi koleny, to není to nejhorší. Nejhorší snad je, když mě tady svědí noha. Tebe pořád něco svědí, hoře. Ano, tak mě to svědí. Dobrá, tedy ukončím definitivně tvé svědění neuvěřitelným, ale neuvěřitelným vynálezem z naší sady. A to je tato helma. Když se položíš, položím se. Stále tě to svědí, stále tě to svědí. No svědíme to jako čert. Svědí tě to jako čert. A tato helma ukončila tvé problémy se svěděním.